paparazzi chtějí pořádnou akci. Kde to žije, je modní policie. Kde je šampaň, kde je atmosféra. Tam tečou love a tam je stratosféra. Vojta Kotek a nebo Pepa Vojtek. Máš tom zmatek, ale znáš je z fotek. Katka Průšová je silikonová. Sak vám to fu, pochla fotky z Korfu. Yeah. Já chci do médií.